Děti, to je krása. Kouzelná školka je přikrytá sněhovou peřinou. Je, to je jako nějaké kouzlo. Ještě, že mám šálu a čepici. Já věděl, že se mi budou hodit. Jejda, jejda. A mám nápad. než přijde Matouš, už postavíme si sněhuláka, huhuláka. Co říkáte? Ten bude koukat. Teda Matouš, Matouš bude koukat, ne ten sněhulák, no ale ten možná bude koukat taky. Hurá, hurá, koulíme, koulíme, první koule, ta musí být největší, na ty bude sněhulák stát, to budou takový koulodohy. Tak a teď pěkně druhou kouli a bude menší. Jo, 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 menší se hodí. To bude sněhuláčší břicho. Tak to dáme, tam dáme, dáme konoflík. Tak a teď honem na třetí kouli. Ta bude nejmenší, to bude sněhuláková hlava. Kde ji máme? Tady, tak, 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 tak. tak. Je, ještě, že ten sněhulák má koule, jenom tři. To bych se tu ukoulel. Tak a je to. Pozor! Matouš už jde. Rychle se schováme a vybavneme na něj. Jo, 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 jo. To jsou věci, to jsou kouzla. Do kouzelné školky dorazila zima. Jak je to možné? Musím se trochu víc obléknout. Tak a je to. Ale jak tak koukám, nikdo tu ještě není. František taky ne. Oh, hele, koho pak to tu máme? Sněhulák. <těký> Ochu, hochu, nejsi ty náhodou převlečený František. Ale ne, to nebude on. Přeci jen František nemá takhle dlouhý nos. Baf! <těký> teda, převlečený ne, ale schovaný ano. Lekl jsem se, to se vám to povedlo. Ahoj Františku, ahoj kamarádi. Ahoj Matouši, taky jsme si s kamarády dali záležet, abychom bafli hodně nahlas. A školka nám začíná dneska mrazivě. To je tvoje práce. Kde pak? Moje ne, můj je jen ten sněhulák. Ale bojím se, že nám to tady za chvíli všechno roztaje a už to nebude tak kouzelně zimní. Ach jo. No, s tím sněhem to je práce. Mm. Víl je ho hodně a pak zase žádný. Nápad? Nápadíček mám. Tak si tu kouzelnou zimu namalujeme. než nám celá roztaje. No jasně. Hned běžím všechno připravit. A vyběžte. Ne, vy nikam neběhejte. To pohádka běží za vámi. Jo. Já už jsem to nemohl vydržet, Matouši. Já už jsem začal, ale. No tak mi to ukáž. Mm. Já jsem úplně napnutý, jak se ti ta malba zimní kouzelné školky povedla. Když ona se mi právě vůbec nepovedla. A já nevím proč. No. Takhle no. zima opravdu moc nevypadá. No, neboj. Ale neboj, poradíme si. Není nic jednoduššího, než se zeptat odborníka. Dobrý den, já jsem František z kouzelné školky. Já jsem Pítr Brechl, těší mě malýs. A co pro tebe mohu udělat, mladý? žlutý muži. Malíř, to jsem poznal přeci sám, pane Brechl. A našel jsem si vás správně, protože vy máte tak krásný obraze zimy. Je přesně ono, pohádkově zimní krajinka. No, děkuji za pochvalu, ale... Pořád nějak nerozumím. Co potřebuješ? Potřebuji vědět, jak jste to dokázal. Že umíte tak krásně namalovat síních a mráz. Ale to ti přece nemohu prozradit, to je malířské tajemství. Pane Brechl, prosím, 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 podívejte se, jak mě se ta zima vůbec, ale ani lililinka to nepovedla. Och, hmm? no, takhle tedy zima opravdu nevypadá. Ne, ne, To je spíš táborák než sněhové vločky. No, právě, a to jsem se snažil. No, dobrá tedy. Když jsou ty Vánoce, učiním výjimku. Děkuju. Zima se přeci nemaluje červenou, žlutou ani oranžovou. Jak jsi na to přišel? To jsou no. teplé barvy. Já, ale chtěl, aby to bylo veselé. A jaké barvy jsou tedy ty brrr, studené? Zelená a modrá. Ale já používám na malování zimy hlavně modrou, bílou a občas Trochu hodně světlé, žluté. Jo, modro, zeleno, žluto, to, Jo, a, a když budu malovat těmi barvami, tak se mi podaří taky tak krásný obraz, jako vám? No, jsem o tom přesvědčen. Je. Yeah. Děkuji vám, pane Brechl. Běžím za Matoušem a můžu od vás dostat tenhle obraz, aby ho viděl i Matouš a kamarádi, víte? Mm. Matouši takhle krásně maluje obrázky malíř pan Brechl. A takhle krásně podle jeho rad maluju já. Měl pravdu, s bílou a modrou se zima maluje daleko líp. To vážně ty sám? Vážně. Ty brďo, hm. a naučíš mě to taky? To je jasná věc, ale první se musíš naučit studené barvy. Pamatuj si, zelená, modrá, bílá a šedivá. Holky a kluci, namalujete zimu společně se mnou podle malířových rád? I bez tebe, jukně za sebe. No jo, tady jsou krásné zimní obrázky. Pojď hned na ten první od Verunky. Je, sněhuláci a dva. Přesně tak, a dokonce i iglů tam vidím. Děkujeme, Verunko. Děkujeme. A tady máme dalšího pana sněhuláka od Zuzanky. Ten je krásný, Matouši. Vidí, jakou má parádní šálu, jako ty. Mohl <tějí> bych Teď tu máme krásně velikou zimní vločku. Ta kdyby na mě padla, tak mě zavalí. Děkujeme, Viktorko, moc se ti povedla. A ještě tu máme Teď to jsou dokonce i Vánoce se sněhulákem. Podívej na to. Vánoce už se těším na dárečky. No to já taky. Hmm. Moc děkujem. Děkujeme, Moni. A ještě tu máme faninku se sněhulákem od Františky. Je, tak tenhle obrázek musím vzít do fanfárie a ukázat ho fanince. No to by si teda měl, určitě bude mít hmm. radost. Děkujem. A teď tu máme Vánoční stromeček plný vloček. Je a jak na něj sněží. Hmm? Krásný, děkujeme, Majdo. Holky a kluci, moc vám za obrázky děkujeme, malujte je dál a do zítra se mějte. Pampárově. Pampárově, ahoj. ahoj.